Dnešní video byste si asi, já vám omlouvám, je pondělí, takže asi jste všichni byli ve škole a zahrajeme si podobnou hru. Má to teda hodně dobrý procenta a hraje to dost lidí, takže já jsem to už jako, přiznám se, viděla jsem to už na YouTube, ale jako nikdy jsem to zatím ani moc nehrála, takže asi můžeme do toho. OK, tak jak se budu jmenovat? Tohle je můj normální nick, jakože v Robloxu, to by někdo nevěděl. Když to zesmažu, tak bude další pondělí normálně. Dobře, tak budu se jmenovat třeba Day sub a Day odběr a like se budu jmenovat. Dobré, jsem zase opět v té pekelné věci. Jsem v pekelné věci jménem škola a já nemám Robuxy, takže nic za Robuxy nebudu kupovat. Já se vám omlouvám, ale jsem memísky. Musíme nějaký asi crying, ne? Crying. To si někdo počural. Kámo, já vím, že ti nepustí ani na záchod. Já vím, jaké to je. Fake, co to je. Takže naše úča, kterou určitě nechci zničit, kterou mám hrozně ráda, určitě teďka na ní nakreslím křížek, to vůbec vás na ní nemusí napadnout. Na ty what is, blablabla, jo. Musíme najít něco jiného. Sas. Co je sas? Ono mi to oskemovalo, ono to nic neudělalo. Co to je? Ty už usnuli, 2. Je mi to velmi líto, ale tady, to nevím, co je, já vám dám proč tabulku. Tak tady jsou nějaký robuxíky. No asi kolik jste utratili, já jsem neutratila ani jeden. Holka, vím, že seš před tabulí a je to smutné. Tady se jevím úplně její výraz. Úplně. School. Program is the best school, jo. Yes. Amo, jasně ne. Zdíček dám, já nevím, co to po mně chce. Programming. To programuješ na tyhle staré tabuli. Programuješ akorát tak, aby zmizela už konečně. Level 3 mám. To je docela divný, že mám level 3 nebo level 2, ale nikdy jsem to zatím nehrála. To je docela podezřel. Co jste tam viděli, tam vzadu, tak to byl, to nic nebylo. Jdeme se tady podívat. Jo, to si musím asi zapnout zvuky. Okay. Children. Má dát laptop pryč, jakože. Ne, to si děláš stranu. Tam je homework checking. Vy to nevidíte, ale tam je homework checking. Cringe. Kamo, to o téhle skvěle si myslím, že je cringe, to je moje, je lepší. Why you bully me? Why you bully me, kam. Plně moje slova, jsem v téhle škole. Hele, to, že jsem si ten zvuk zapla. Tam tenhle týpek je docela sasy, jakože. Trošku sam. Tady Ben normálně aj přišel, že OK. Nebo. Já lituju. What? Tak no, kvůli jednomu what už nemám žádný prachy. Ty někdo vykonával potřebu. Můžeme se podívat na další školní hru. OK, kámo, já budu jako hodnotit ty hry a tímhle dávám tak 6 z 10. Kdybyste měli Robuxy a nebyli jste jako já, chudáci, tak byste tam mohli dělat víc věcí. A jdeme si zahrát Mu Academy. To bude, že nás takovýhle zajíc, který potřebuje asi do blázince, toho nemáme rádi a on nás bude nahánět, takže si to můžeme jít.
OK lidi, jsme tady a máme do basu. Já jdu asi tam, kde je nejvíc lidí, ne, kámo. Tak ne, tak nemůžu. Tady je ten člověk. Kámo, já se sorry, že se mi to třeba nenačte celý, ale já to mám hrozně blbý internet. Můžete se podívat. Tam tohle je můj internet. A já ho mám docela blbý, takže dobře. Mámo. Já fakt nevím, nevím, proč to provolně jdu do školy, ale tak asi jo. Tu Mus Academy, tam. Já se omlouvám za zvuky, ale já s tím tabletem hýbu a ono to dělá takový zvuky. Jak mental zdraví, jak mental healed, proč mám tak málo? OK. Já jsem to někdy už hrála, takže já něco už vím. Mám jablko a když s ním jablko, tak pravděpodobně se mi to healuje trošku tím zdraví. Tady, dobré. Dobrý, ale fakt jako. To je ta nejhorší hudba, kterou jsem slyšel. Dobré, jdeme slumit. Banana. Banana. Nic. To si v té škole nic nenecháváte, že tady vám nemůžu vykrást. Půjčit si jenom. Ale ne, tam vidím králíka. To není dobrý. Math klasy starting. Jo, jdeme do matiky. Tak jo, spíš ne, matika je nejhorší bylo. Prostě matika, když slyšíte slovo matika, tak už hlavní, super, tak hlavní, co vás napadá, tak je prostě utéct z té školy a vůbec jakože nic, prostě zavolat policii na tu školu. Matika je nejhorší předmět prostě. To se mnou taky souhlasí. Cheese. Jablko. To je hrozně divné, když to jíte. S tím nabouráte do hlavy. Jo, a když se když se učíme, tak pravděpodobně taky. Mě to nebaví se učit. Jdeme tady prozkoumat. Čau, Účo, nebo to bude... Ona má nějakou barvu vlasu, ale mě se to nenačetlo, takže já nevím. Asi hněde spíš jako. Tady něco okay, takže byste měli dát asi odběr. A ty byste chtěli celý díl z téhleté hry, tak tady dejte tak 3 lajky. A děkuji vám za 2 odběratele. Když tak sledujte i můj druhý kanál, kde točím Toka Boka. A jestli mě tam už sledujete, tak mi můžete dát odběr i tady. Mňam, jablko. A teď si můžeme kupovat věci. A můžeme zpátky. Coffee. Není 18, já nevím, jestli můžu kávu úplně. Doufám, že to učitelka nezjistí. Tajně jenom. Než mám jenom $1. Jsem malý chudá. Tak počkám, až bude další hodin. OK, já jsem zjistila, že si tu kávu ani nemusím kupovat, protože jsem ji našla v skřínce. Tak dáme a nabijeme se kávy. Lahoda. A tohle video bude mít asi první video na tomhle kanálu, co bude mít 10 minut, nebo přes 10 minut. Zatím moje videa měly nejvíc 8. A prosím. Křeček. Arnolde, nevíš, kde je východ? Co se mnou nebudeš mluvit? Já jsem ho vypustila. Já chci Arnolda. Arnolde, neboj, já tě zachráním. Arnolde, zrej. Arnolde je úplně tupej. Tupej jak dřevo. Můžeme konečně jít? Jo. Můžeme pryč ze školy. Haleluja. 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 Kamo. To bude nějaký chyták, že? Ne, proč nás neblokujete? Jo. Jo. Vlastně nějaký. Já to neumím úplně přeložit, já bych vám to jinak přeložila. Něco ze školou nebo něco takového. Já neumím anglicky, sorry. Computer, to je nejoblíbenější hodina, prostě počítače. Jo, my tam nehrajeme. My jsme po škole, aha, já jsem to nepřečetla. Tady.
Jak jsem kreslila jak to zjistili, že jsem kreslila jak se jmenuje, na stůl. Já jsem nakreslila na žádný stůl, tohle určitě není pravda. Jo. No a tohle to neřešte, to nakreslila. Koukejte, ona tady sedí, to jsem nebyla já. Dobré, přečtám si. Jo, takže já jsem prostě kreslila na stůl, a když to není pravda. Kašlu ti na nějakou školu, já chci domů, kámo, já jsem se na to celou dobu těšila. Vy mě tady dáte po škole. Škrtám. Prostě žádná. Jsem se, let's read. Jo, máme si přečíst tam tu knihu. OK. Mě zajímá. To je ten můj. Jo, já vám to zkusím nějak přeložit, jako. Mu byl maskot, který miloval si hrát, nebo něco takového. Ale jednou skončil v téhle škole. Nebo skončila škola. A byl na čase, aby studenti šli domů. Ale mu byl v pořád, zůstal sám, nebo něco takového, že zůstal v té škole. Tohle neumím moc přeložit, že byli po škole, nebo něco takového, že chce, aby tam zůstali navždy, nebo takové. Tak dal řetězy, a aby studenti nemohli utéct, nebo něco takového, bude nahánět. Dobré, sorry za moji angličtinu, já se omlouvám všem Angličanům a Američanům za moji angličtinu, ale já fakt neumím angličtinu. Jsem vám předložila něco, co umím, ale jinak fakt nevím. Stop, no. Aha, tak nemusím ani stopovat, dobré. Budeme hledat nějaké klíče. Já musíme utéct. Tak, budou ty klíče tady.